jsme tentokrát šli do vlastně jakoby výrazně vtipnějšího skriptu, takže doufám, že se vlastně to, jak je to napsáno ve scénáři, podaří přenést na plátno. Zatím si u natáčení užívám. Dostal jsem dvakrát masáž a všichni se o mě starají. Ta práce odsejpá, že prostě se nám daří v těch šotech udělat to, co režisér chce. Dobrý den, Peter. Thinking? Pocit z toho mám bezvadný. My už vlastně jako několikátý rok po sobě točíme s mezinárodním štábem. Máme tady skvělýho mladýho finského režiséra a k němu pana profesora Klause Fuchsjägera. Ivane, prosím tě, jenom řekni, ať Almas nepřestává ani na vteřinu, jako furt musí masírovat. Tím lidí okolo Live Sportu ke mně nějakým způsobem našli cestu vlastně díky těm natáčecím dnům, tak samozřejmě jsem měl možnost se je potkat a strávit s nimi nějaký čas a myslím si, že ta spolupráce funguje na výbornou. Spolupráce s Petrem je jako obvykle na nadstandardní profesionální úrovni. Chová se jako člověk, který odvede svoji práci bez zbytku správně a i jako člověk vlastně na place funguje jako někdo, kdo přispívá k dobré atmosféře při natáčení. Cut! Cut! Stop!